Dobrý den, dámy a pánové, a především zdravím ty, které velmi brzy čeká důležitý životní krok, totiž přijímací zkoušky na střední školy. No a protože jsem si během života podobnými zkouškami mnohokrát prošel, připravil jsem pro vás video ohledně toho, jak přijímačkové šílenství zvládnout, pokud možno bez ztráty kytičky. Tak pojďme na to, čeká nás 10 jednoduchých rad. Rada číslo 1 zní, štěstí přeje připraveným. Já jsem si před velmi důležitými zkouškami představoval, že jsem olympionik, který se připravuje na svůj vrcholový výkon. V takovém případě je velmi důležité soustředit se na konkrétní datum a k tomuto datu vše směřovat tak, abyste kýžený okamžik byli pokud možno ve vrcholové formě. Důležité je umět plánovat a vyhodnocovat vlastní výkony. Čím blíže budou přijímačky, tím lepších výkonů byste postupně měli dosahovat. Druhá rada ode mě zní, trénink dělá mistry. Vy často nemáte ani představu o tom, v jak úžasné době žijete. Dnes stačí několikrát kliknout a internet vám otevře nebývalé možnosti. Pokud budete mít chuť, rozhodně využijte něco jako přijímačky na nečisto. V takovém případě si zkuste zahrát na přijímačkový den se vším všudy. Připravte si nabízený test, nastavte si časomíru a hurá do toho. Po několika podobných trénincích budete mít vše zažité a u přijímaček by už nemělo být nic, co by vás nějakým způsobem vykolejilo. Třetí bod zní zhodnocení svých schopností. Každý z vás by tak nějak měl tušit, co vám jde a ve kterých oblastech máte rezervy. Čím častěji budete na přijímačky trénovat, tím dříve si uvědomíte, že se v nich opakují určité typové úlohy. Zhodnoťte si sami, které úlohy vám jdou a na ty se u přijímaček zaměřte jako první. Důležité je totiž nabrat co největší počet bodů. Jakmile splníte úkoly, které vám sedí, teprve poté se vrhněte na aktivity, které vám obecně dělají problémy. Smutné by bylo, kdybyste polovinu přijímačkového času promrhali na jedné úloze. Na to si opravdu dejte velký pozor. Přijímačky jsou skoro za rohem, takže je zapotřebí si připravit všechny náležitosti. Čtvrtým bodem je samozřejmě kvalitní příprava. Nezapomeňte na pomůcky a v této zvláštní době také na negativní antigenní test. Není nic horšího, když si minutu před přijímačkami uvědomíte, že jste doma nechali psací potřeby. Udělejte všechno proto, aby vás podobná blbinka v žádném případě nerozhodila. Pátým bodem je pořádný relax před přijímačkovým dnem. Řada z vás se na přijímačky určitě připravovala velmi poctivě. Během svého života jsem zjistil, že je dobře jít na test pořádně zrelaxovaný. Tím nemyslím žádné návykové látky. Den před přijímačkami doporučuji už se neučit, pustit si nějaký pěkný filmek a věnovat se svým koníčkům. Osobně si myslím, že je dobré jít na přijímačky pořádně odpočatý. No a s tím také souvisí činnost, na kterou mnoho lidí zapomíná. Nezapomeňte na kvalitní spánek. Já vím, že z mé pozice se mi to povídá poměrně snadno, ale dovolím si tvrdit, že kvalitní spánek je polovina úspěchu. Ne, aby vás napadlo učit se non-stop přes noc. Vědomosti se totiž do paměti nejlépe ukládají, když spíte. Pořádně si dopřejte a pokud náhodou nebudete moci usnout, tak zkuste metodu našich babiček, a to je počítání oveček. Doufám, že do milionových čísel se rozhodně nedostanete. Přijímačkový den je tady a jakmile vstanete, určitě si dopřejte kvalitní snídani. Rozhodně zapomeňte na nějaké rychlé cukry. Ty vám sice velmi rychle dodají energii, ale ta je brzy ta tam. Dopřejte si optimálně něco vyváženého s bohatým zdrojem bílkovin, které se vstřebávají poměrně pomalu. Takovým celozrnným pečivem, tvarohem, plátkem libového masa a několika kousky ovoce rozhodně nic neskazíte. Ještě než se vydáte na přijímačky, zkuste se zamyslet, jestli patříte k pověrčivým lidem. Někteří spoléhají pouze na sebe, někteří na vzývání satanského boha a mnozí z vás určitě budete mít něco jako talisman. Ne, že by snad talisman napsal zkoušky za vás, ale může se jednat o předmět, který vám dodá potřebnou jistotu. Dejte si ale pozor na to, aby váš talisman nepůsobil tak trošku zvláštně. Taková králičí packa může být fajn, ale ne každý to pochopí. Devátý bod, podle mě velmi důležitý, je redukce stresu. Stres před přijímačkami je naprosto normální záležitost. Stres budete během života pociťovat ještě mnohokrát. Troška toho napětí není na škodu, protože díky stresovým hormonům se organismus chystá na podání určitého výkonu. Nadbytek stresových hormonů ale může být poměrně svazující. Vy sami sebe znáte nejlépe. Zamyslete se nad tím, co vás uklidňuje. Může to být dobrá hudba nebo například kapitola z nějaké knihy.
Rozhodně nedoporučuji stres řešit energetickými nápoji. Chvilku sice můžete mít nadbytek energie, ale se soustředěním to u mnohých z vás nemusí dopadnout úplně valně. No a dostáváme se nakonec, úplně poslední bod zní, soustřeďte se sami na sebe. Vy jste u přijímaček proto, abyste ze sebe vydali to nejlepší. Nekoukejte nalevo napravo, nehodnoťte, jak působí ostatní lidé a vůbec neřešte, že má někdo dopsáno už v půlce přijímaček. Vše důležité závisí pouze na vašich schopnostech. Myslete i na to, že nepodařené přijímačky nerovnají se konec světa. Každá situace se dá řešit. Já ale věřím, že se všichni dostanete na školu, po které toužíte. Dámy a pánové, zlomte vás a od září již na vaší vysněné škole.